moc rád, že na Jižní Moravě se takhle podporuje sport. Takováhle akce v Brně je jenom dobře a když přiláká děti ke sportu, tak úplně super. Já jsem strašně spokojený, že město Brno se prostě ke sportu hlásí a myslím si, že dnes všechny děti opravdu mají šanci si zasportovat v tom svém odvětví. Za ty tři dny se tady vystřídá nejenom celé Brno, ale celá Jižní Morava a všichni děti se sportem začnou zabývat. Fandím jim a budu věřit, jako, že se u nějakého sportu zase uvidíme.